Dobrý večer. Můj klíč, prosím. Děkuji. Děkuji. Spolu? Prostě jsem změnila názor. No bože. Proč to nemůžeme udělat tak, jak jsme se na tom domluvili my dva? Protože ty jsi teď ředitel hotelu a já chci být župem Mirisa. Neustále se mi vyhýbáš. Nestaráš se o hotel, nestaráš se o jubileum, na kterém ti tolik záleželo. Pořád si mě jde v prachu.